Takže čau, jestli já jsem Martin, tam slučku dalšího videa, tentokrát je to takový smutnější video, protože jsem běžel z domova a tady to se mi stalo s mobilem, lidi. Takže nebudu vám moc natáčet vlogy. Možná, že si zažádám o nový mobil, nebo jestli poprosím kámoši, kdyby mi dal novej. Vidíte, prostě jsme běželi, ono mi to takhle přespadlo a já jsem si říkal, jo, to bude v pohodě a takhle. Ty vole, do píče, já to mám takhle rozbitý. A jako, vidíte to, lidi. Tenhle mobil mi vydržel kolik? 6, skoro 7 měsíců mi vydržel a prostě jako skončí jako ten starý Huawei. Já se ho ještě pamatuju. Ten byl taky celý na to. Takže dávejte lajky, dávejte odběry, pokud znáte nějakého člověka, kdo má třeba nějaký dotykač nebo takhle jako, tak ať mi napíše na Skype, na Facebook, co má za mobil, že by mi ho třeba prodal za pár set korun. Tady to je úplně šun, prostě si myslel, ale jako docela dobrý by to bylo. Takže asi čus.